Ještě, že bychom pojednali o tom tématu sebevraždy, protože myslím si, že je to velmi, velmi aktuální a stěžejní téma. Jo? No. No, sebevražda, já se na to dívám jednak z hlediska Masarykova tvrzení křesťanského odmítnutí sebevraždy a jednak se na to dívám z hlediska Caseyho, který tvrdil, že a zároveň to prohlašoval to samý Masaryk před 1910, kdy dostal doktorát na univerzitě a dostal za to, byla to jeho disertační práce v té době na Vídeňské univerzitě. A bylo to asi nějakých 70 stránek a Masaryk tu sebevraždu zásadně odmítl. Sebevražda se musí oddělit od oběti především. A to není oběť. Sebevražda je selhání mysle, těla. Není to selhání duše. Není to selhání mysle duše, je to selhání mysle těla a sebevražda je vždycky vražda. Není to nic polehčujícího, jediná polehčující okolnost je ztráta rozumu před tou sebevraždou, kdy tedy dojde ke selhání mysle a ten člověk spáchá sebevraždu, protože už není při smyslech. Takže to je jediná polehčující okolnost. Jakákoliv oběť, třeba skočit pod pásy tanku nebo se zapálit, už je sebevražda. Jo, jakákoliv oběť pro někoho, jakmile ten člověk to koná za plného vědomí, je to vždycky vražda. Jakmile to dělá za částečného vědomí, dá se to nazvat, nebo za bezvědomí, že už v podstatě ztráta rozumu, v depresi se to obvykle děje, tak už to se to dá nazvat polehčující okolnost, ale vražda to vždycky je. Vražda je doslova... Je to sáhnutí si na vlastní život. Není to oběť, když někdo skočí pod pásy tanku nebo když někdo se zapálí a považuje se za zachránce. Něco jiného je pochopitelně skočit a lovit třeba děcko z rybníka a nebýt si vědom toho rizika. To není žádná sebevražda, že někdo si řekne pácha. To už je oběť, nebo to už je oběť, ano, to je hrdinství. Ale sebevražda je úmyslné za plného vědomí zbavení duše těla. Jakmile se toto děje, je to vždycky vražda. Má to ty samé karmické účinky, jako má vražda. Takže odsoudit to jde v každém případě, je tam jediná polehčující okolnost a to je ta ztráta rozumu. Ten člověk... No i tehdy, když je to takzvaně demonstrativní sebevražda, aby se třeba pohnulo myslí společnosti, tak jak se upálil třeba Jan Palach. To je hodně diskutabilní, protože spousta lidí se na něj dívá jako na hrdinu a spousta lidí to zase odsuzuje, protože nic nestojí za to, aby člověk šáhl v tomto směru na svůj život, jenom proto, že se domnívá, že to pohne svědomím té společnosti. Že? Ale toto obvykle dělají lidé kteří nemají víru, kteří se obětují. On to dělal samozřejmě jako výraz oběti, ten Palach, myslím konkrétně, ale byla to sebevražda. V každém případě to nebylo nic, že nebyla tam žádná polehčující okolnost, byla to oběť, sice když oběť z hlediska... Odvaha tam musela být úžasná. No ano, že? Ale byla to oběť jako... z jeho hlediska jako pro národ, ale rozhodně mu to nebude, patrně se podle některých zpráv, co já jsem měl, se Palach vrátil jako těle znova zpátky, četl jsem, že je tady zpátky, takže žádný velký pokrok, jako, že by mu to karmicky ublížilo, myslím si, že ne, protože on patrně byl při tom aktu vlastně bez rozumu, ale rozhodně to byla sebevražda. Nebylo to žádná oběť, jakoby, že by skočil pro někoho konkrétně, aby zachránil někomu život v tom smyslu. Jo? Aby se, možná, protože, že to tam byl protože, trošku no, ne, on, tady to... On tím, je to on tím, chápáno jako oběť pro národ. Ano, že? Ano, ano. Já vím, ale nikdo konkrétního ještě nezachránil. Kdyby zachránil někomu jinému život tím svým životem, tak ano. Tak ano. Ale on nikoho konkrétního v ten daný okamžik nezachránil. Naopak národ to si ho bral jako hrdinu, ale já si myslím, že to vyvolalo zbabilost v národě, že to nemělo kýžený účinek. Oni ho lidi vysoce oceňují, ale já si myslím, že to vyvolalo úplně opačný účinky v tomhle tom. Lidi si ho cenějí, ale začali se jak chovat jako by lidé dvou tváří od té doby. Něco bylo doma a něco bylo navenek, něco bylo soukromě a něco bylo navenek. To, co jak se chovali, já si myslím, že to nepomohlo. Sebevražda Palachova neměla ten pozitivní efekt na národ. Myslím si, že ne. Nejsem zastáncem takového. A vztáhně to k tomu Masarykovi, jak jste říkal s tím Palachem a Masaryk, že by se k tomu
No, kdyby se k tomu vyjádřil Masaryk a Masaryk se na to dívá z hlediska víry. To jest jakýkoliv akt proti vlastnímu tělu je proti ztrátě, pro ztrátu života, tedy je násilí, je to násilí proti Bohu. Je pro něj jakýkoliv akt proti životu je zároveň činem proti Bohu. Takže jestliže vám někdo život nedá, tak si ho nesmíte ani brát. Jestliže si život nedáte, tak si ho nesmíte ani brát. Život člověk dostává jako milost. Ne každému je dána milost života. Život je příležitost. Dostat se sem na zem je příležitost. Ne každému je dána. To není pravda, že by si člověk mohl zvolit jako duše život, když chce. Není pravda. Duše na to čekají mnoho let, než se dostanou na zem. A žádná duše by si život nevzala. To je naprosto správný. Vezme si ho jenom mysl těla. Nemá to vůbec jakoby souvislost duší. Duše proniká do těla, do mysle těla skrze svědomí. Tím způsobem komunikuje s myslí a s tělem. Jakmile člověk jakoby ztratí svědomí. Ale zpravidla v tom okamžiku ty sebevraždy, tak tam už ten rozum jde někde stranou, tam už ješ šílenství je to polehčující nějaký okolnost, ztráta rozumu. Já si myslím, protože ten Palach se sem údajně vrátil na zem a po nějakých 30 letech, což je poměrně krátká doba, takže já si myslím, že mu bylo jaksi odpuštěno, protože tam byly vznešené úmysly. Nebyl tam sobecký úmysl, ale nikomu konkrétnímu tím život nezachránil. To by řekl jasně takhle Masaryk, protože Masaryk to zdůvodňuje sebevraždu. Masaryk odsuzuje v 99% případů. Říká, že to naprostá ztráta víry. Každý, kdo páchá sebevraždu, není věřící člověk. Nikdy se nesmí dopustit mysl těla a tělo násilí sama proti sobě, protože to jasně dokumentuje ztrátu víry, ztrátu božství, ztrátu vědomí božství svého těla, ve svém těle. Protože tělo je chrám Boha. Je to chrám živého Boha. Jakmile někdo tímhle způsobem opovrhne tímto chrámem, tak ničí božství v sobě. To je chrám živého Boha. Jakmile si zničíte vlastní tělo, zničíte Boha. To je Masarykova myšlenka. A říká to, opakuje to přesně takhle Casey. Sebevražda je jasný projev bezvěrectví. Jasný. Nikdo z věřících lidí se k tomu neodhodlá. Protože ví, co to znamená. Nikdo. Každý věřící ví, že tělo je příbytkem Boha, živého Boha. To je něco, co se musí chránit, co se musí šetřit. Protože tady ta šance na zemi třeba už nikdy nebude. Není pravda, že se člověk rodí každých 20-30 let, jako se to říká v Indii. Není pravda. Člověk se rodí jednou za 200-300 let. V našich podmínkách je to za 100, za 200-300 let. Já jsem tady údajně byl před 300 lety naposledy. Takže není pravda, že jsme tady. To je šance. Jakmile tuto šanci člověk zhatí tím, že se spáchá sebevraždu, nebo koná jinou vraždu, tak se nedostane dalších 1000 let, jak to v případě Nera. Nero páchal mnoho vražd někdy kolem roku 30 po Kristu, 40-50 po Kristu, zhruba v té době, a dostal se sem až za 2000 let, říkal Casey. Za 2000 let uplynulo od té doby, než mu byla dána druhá šance. A byla mu dána šance v těle zmrzačeném, spitvořeném. Musel trpět jako pes, nebylo mu pomoci, protože ho přivedli za Caseym. V těle, ta duše byla v těle mrzačeného chlapce, on říkal, tady nejde pomoc. Tady je karmický dluh. Nejde pomoc. A nemohl do toho zasáhnout. A nepomohl mu. Dobře, a teď teda, pokud se jedná třeba o rozhodnutí pro sebevraždu v nějakým pomatení mysli, nebo čirým zoufalství, no, nebo chci říct, že jestliže je sebevražda spáchána pod jaksi těžko zvládnutelným strachem, a to je nejčastější příčina sebevraždy u lidí nemocných, u lidí, kteří jsou v těžko řešitelných situacích, já si myslím, že tam přece musí existovat nějaká polehčující okolnost, kdy ten Bůh nemůže tak, nebo myslím si já, ten milosrdný Bůh, že nemůže toho člověka, tu duši tak odsoudit, jako že prostě nemá šanci, nebo že to musí těžce potom odplácet karmicky. Protože
opravdu strach je tak destruktivní. A... Ale strach je ztráta víry, Maruško. To jsem ale já, podívej se, můj dědeček byl věřící a bolest, ten strach byl u něho tak silný z nemoci a z bolesti, že se nakonec oběsil. Pomatení je smyslu. To je pomatení už ale ten smyslu. Důsledek. To je polehčující okolnost, to je pomatení smyslu. Člověk, který je věřící a spáchá sebevraždu, nebyl věřící. Ono, nám se to lehce mluví, když nás nic nebolí, jsme klidní, máme svý zázemí, jsme relativně ještě mladí. Ale, taťko, já vím, co dělá s lidma stáří. Já znám velmi opuštěný starý lidi a to je úplně o něčem jiným. Strach je ztráta víry, Maruško. Jistě, ano, je to ztráta víry. Základ. Strach je ztráta víry a lásky. Bez toho ty věci nelze oddělit. Ale jakmile někdo nevěří, já je neomlouvám, tak propadá strachu. Ale myslím si, že jestli, by člověk věříš, měl být i trošku milosrdný k těmto takzvaně chybám těch lidí, protože opravdu jako... Určitě, já jsem teda... Bolest. Může být polehčující okolnost. Bolest. Tak. Ale bolest ano. Vede. Bolest vede ke zpomatení. V posledním stádiu bolesti je ztráta rozumu. Protože ta bolest je tak nesnesitelná, ano, že vede ke ztrátě rozumu. To může být polehčující okolnost. Jak jsem řekl, to je Masarykova myšlenka, jediná polehčující okolnost je ztráta rozumu před tou sebevraždou. Jestliže k tomu dojde, tak je tam jediná polehčící okolnost. Jinak ta sebevražda se bere jako vražda. Je to vražda na vlastním těle, je to vražda na živém Bohu v lidském těle. Není to nikdy nic lehkého, nikdy nic jednoduchého, je to vždycky těžký dluh. Protože ta duše, která vstoupila do těla, tam vstoupila po milosti Boží, ta tam nevstoupila, protože by chtěla. Ta tam byla dána šance, ta dostala milost Boží. Jasně, charakterizuješ obecné hledisko, to je v pořádku. Jo? Ale Maruška, a já se za to přimlouvám, taky se mě v mojí farnosti nastal případ, kdy se oběsil člověk, který měl pískání v uších takovým způsobem, že to nedokázal vydržet. Šílel z toho. Ano, to je ztráta rozumu. Nakonec, jo? To chápu, to je ale polehčící okolnost v posledním stádiu, dejme tomu 2-3 dny, týden před smrtí. Ten člověk to cítí, že zemře tímhle způsobem. Já si osobně myslím, že sebevrazi jsou pokoušeni skoro v každém životě tou samou myšlenkou. Casey vždycky opakoval, že sebevrah tuto činnost nekoná poprvé. Jednou, když někdo sáhne k sebevraždě, už k tomu sáhl v minulosti. Byla mu dána druhá šance, aby se zbavil tohoto kroku, této tendence. Protože tendence člověka jako těla a mysle i k sebevraždě je precedens. Jakmile se tam jednou stala tato tendence už, stává se to precedencem a ta duše se k tomu vrací později, ne duše ne. Ta duše právě dává tělu druhou šanci. Protože je to těžší než předtím. Každá druhá sebevražda a třetí, protože sebevraždy nejsou náhoda a už se patrně staly. Jakmile někdo spáchá sebevraždu, už se k ní vrací. A dostává další šanci, aby to napravil. A dostává ještě větší obtíže, protože nikdy nic není stejné. V tom minulém životě, kdy spáchal člověk sebevraždu, měl určitý důvody, ať už to byly důvody finanční, rodinné, bolesti a podobně. Vždycky jsou nějaké důvody. V příštím životě bude tělo pokoušeno znova tím samým úmyslem, tou samou tendencí. Pokud teda dostane tělo schopné. Protože já jsem přesvědčen o tom, že mnohý člověk za to, že pohrdl životem, ano, pohrdl tělem, dostane ještě těžší. Může dostat prostě určitý handicap, ano. Kdy tedy není, nebo jo, je jsou to ty případy těch retardovaných a podobně. Ano, ano. Může se to stát, ale obvykle ty podmínky jsou ještě těžší v tom dalším životě než obvykle, protože to je prostě takový paradox vtělení, že zkoušky přijdou vždycky. Někdo je pokoušen a zkoušen právě skrze tu sebevraždu a skrze bolesti, že? A někdo tím není vůbec zkoušen, protože včas se zastavil. Každému sebevrahu, potenciálnímu sebevrahu, který se k tomu rozhodne, je vždycky dána šance se to zbavit. Vždycky dává na poslední šance, jak tomu zabránit. Protože to je nevratný krok a bude se sem vracet znova a znova, dokud to nepochopí.
protože on vlastně ublížil Bohu. To je Masarykovo tvrzení. Sebevražda ve smyslu oběti pro někoho není přípustná. Není přípustná. Je to polehčující okolnost, když dojde k pomatení smyslu. Sebevražda pro nikoho jiného není přípustná, ani pro Caseyho, ani pro Masaryka. Člověk má chránit především svůj život a růst duchovně, ne se zastavovat v růstu, a sebevražda vede k zastavení. Takže já si myslím, a myslí si to celá řada těch filozofů, jako byl Masaryk a Casey, a Casey byl křesťanský jakoby filozof, protože on se zabýval se těmi samými otázkami, jako celé lidstvo v minulosti už tisíce let se zabývá těma samýma otázkama, co ten život tady má za smysl vlastně. Ale smyslem života je tady se něco naučit, hlavně teda naučit se milovat. A kdo to nepochopí, kdo nepochopí, že musí milovat nejen duše ostatní, ale taky duše svou, taky svou duši, to je přece smyslem tohoto života. Tady není žádný další smysl. Jakmile se to pochopí, tak se všecko jakoby zázračně vyřeší. Naučit se překonávat tu svoji omezenou mysl, to svoje omezený já, a snažit se růst tím, že člověk se vystaví určitým bolestem a utrpení, protože bez nich není žádný růst. To je smyslem života, překonávat bolest a utrpení, ale ne utíkat, jako je sebevražda. To je útěk od reality. To je vlastně zkratka. Já vím, že jsou tam polehčující okolnosti, ztráta rozumu, to beru, ale je to vždycky útěk. Útěk. Unik z tohoto světa. Je to prostě touha vyřešit všechno hned. Ale nebylo... Ten unik je domnělý. Ano, to je domnělý. Nebylo smyslem tady utíkat. Bylo smyslem to tady vytrpět, tak jak se to vytrpěl Ježíš Kristus. Není možný, prostě, to samozřejmě nebyla žádná sebevražda. On byl zavražděn. Tak jako celá řada koncentráků, někteří se vydali na smrt, jako třeba Maximilian Kolbe, že ten byl ale zavražděn, ten se vydal v oběť za někoho jiného, to byl šlechetný čin. Dát svůj život, to říká Boženka Cibulková, dát svůj život, nebo to je ta nejvyšší oběť, nebo trpět za někoho, nebo rozdávat svoje dary, které člověk dostal, to jsou ty největší oběti, které budou odměněny. Tedy trpět za někoho, dávat a rozdávat se a obětovat svůj život. To jsou největší dary, které budou vždycky odměněny. Tady není, to se prakticky projeví až v tom dalším životě. Ano. V tomto životě už ne. To je nejrychlejší cesta do nebe. A i v jednom životě člověk dokáže nalézt božství. Člověk má dáno třeba 10 životů, ale nemusí je mít. Už za jeden život se dá dostat k Bohu, když dokáže včas odhalit tu cestu. Cesta vždycky je, ale už jeden život stačí k tomu, aby se člověk dostal k Bohu. Není jich třeba stovka, jak to dělají Indové běžně, že? U nás v Evropě není tolik životů, taková frekvence. U nás v evropských podmínkách se rodí živé lidé zhruba každých 50 až 100 let. Ale je třeba to brát jako dar. Je to dar Boží. Život není něco, co by se mělo zahazovat. Je to dar Boží. Je to milost Boží. Milost. To znamená, není ti dáno, je ti něco dáno a ty si to nesmíš vzít. Jakmile si to vezmeš, je to útěk, je to hřích. To je jediné, co se k tomu sebevraždě dá říct. Jako je to vždycky hřích, ale jsou polehčující okolnosti. Sebevražda, myslím, jako hřích. Tak jako vražda. Žádný rozdíl prakticky. Ještě i skrze to utrpení, který stále důvěřovat v to boží milosrdenství a tu boží sílu, protože když člověk asi se dostane do takových hraničních situací, tak spousta teda lidí může k té ztrátě víry se dopracovat, jo? Protože si řekne, někdy to utrpení je až nesnesitelný, že? A já tedy neodsuzuju nikoho, kdo třeba tak jako židi, mnozí židé v koncentráku o tu víru přišli, protože už to nemohli se na to koukat, že? A to je, my pořád filozofujeme, ale je to vlastně teorie. A dokud to člověk nemá zažito sám na sobě, tak, že, to je,
Těžké se vyjádřit. Těžké se vyjádřit. To se musí posuzovat v každé jednotlivé situaci. Ano. To nejde obecně prohlásit to nebo ono. Je zajímavé, že zhruba 5% lidí, v Japonsku to je více, těch lidí má zhruba 10% Japonců má tendenci k sebevraždě. Tam je to masový. Tady v evropských podmínkách zhruba 5% lidí si šahá i více, ale obvykle to dokoná jenom asi 5% lidí. A takže to je poměrně málo, to je jenom dvacetina. Neřekl bych, že je to masový, jako to je v Japonsku, tam je to doslova hrdinství, tam je to národní jakoby zvyk. Sebevražda se tam řeší v polovině případů. Japonci řeší život v polovině případů i sebevraždou. To je prostě pro ně hrdinství. Oni taky za to budou hluboce potestáni, protože Japonsko se má podle Caseyho ponořit. V příštích 10 000 letech se má ponořit. Takže a to patrně karma celého národa, že, protože ten národ se projevoval agresí posledních 1000 nebo 2000 let a agresí nejenom vůči sousedům, ale agresí taky vůči sami sobě, sebevražda, agrese vůči sobě. A nelze proto najít jiné slovo než hřích. Hřích. Každý hřích je projev ega. Hřích, jediný ego, který si člověk sám sobě uvědomuje, se projevuje hříchem. Hřích je přestupek proti Božímu řádu. Když se podíváme na Mojžíšovo desatero, tak základní morální zákon říká nezabiješ a neříká koho. Nezabiješ. Jakýkoliv živý tvor, jakéhokoliv živého tvora, ať už je to rostlina, cokoliv, nesmíš zabít. Neříká koho. Mojžíš neříká koho. Vždycky nezabiješ. Takže jakmile se zabije, vždycky to je hřích. A to je základní morální zákon. To národy před Židy neměli. Zabíjeli na denním pořádku. Tohle je první, co se objevilo, za to je třeba před Židy pokleknout, protože toto přinesli celému světu. Přinesli světu řád, boží desatero, podle kterého by se, kdyby se řídili, by se lidé dostali zpátky Bohu. A nepotřebují k tomu stovky životů, stačil by jeden. Za jeden život se dá dokázat všechno a nemusí se sem člověk už více vracet. Za jeden život, říká Casey. Není potřeba nic zbytečně, jenom je třeba najít odvahu k tomu. Ta odvaha, ta musí být, ta vytrvalost, ta pevná vůle, to je to, co potřebujeme.